Ona ta tvorba pro děti má opravdu velký smysl. Já si dokonce myslím, že je škoda, že je v současné době vlastně málo. Myslím si, že by si ty děti zasloužily daleko víc. Já pohádky miluju a já jsem si vlastně uvědomila, když jsem si procházela program tohoto festivalu, že těch českých filmů a projektů pro děti v podstatě docela málo a bylo mi to hrozně líto, protože i já sama bych toho chtěla dělat ještě víc, protože si myslím, že to médium je obrovsky silný. Dítě je ten nejvděčnější, ale zároveň nejkritičtější divák. Já mám tu zkušenost. Mám tu zkušenost od svých dětí, ale i od dětí z okolí, že zkoukli třeba moji pohádku a naprosto trefně a přesně byli schopni pojmenovat, co se jim na tom zdá špatně ode mě. Myslím si, že skrze ty dětské filmy můžeme vytvářet obrazy, které jsou blíž tomu dětskému vnímání, ve kterém skutečně vítězí ještě ta pravda, ve kterém hrají roli zázraky. Čím víc budeme točit filmů o téhle realitě, tím víc tu realitu můžeme i žít, protože záleží na tom, jakýma obrazama se zabýváme. Já vůbec, když vidím vždycky v sále rozsvícený ty dětské očička, jak všechno hltají a jak na to krásně reagují, tak je to jenom radost. No.